Ale je u mýho taťky. Vždycky, když chce vyčistit komín, tak potřebuje přizvednout kamna a popojet s nima. Tak jsem řekl, že vyrobím vozejček ze starých bruslí. Mělo by na to stačit jedno prkno ze starý palety. Mám nějaký zbytky dubů a na tom budou držet ty kolečka. Na 4 kolečka teda budu potřebovat 8 těchto držáčků. Prostřed vrtám díru na osičky a po stranách potom vrtám díry na ukotvení šroubu. Takhle to potom bude vypadat, ale budu potřebovat odebrat hodně materiálů z toho prkna, aby se tam to kolečko vešlo. Což na stojanový vrtačce bylo velmi rychlý. Není to ještě úplně ono, ale stačilo srazit hranu na fresce a už to pasovalo výborně. Každá brusle měla 3 kolečka, takže mi celkem pak ještě 2 zbyly. Tady zpomalený záběr, co se nepovedlo. Bagaro štíp, tak jsem ten díl musel vyměnit. Pěkná prošroubuju do čtverce a tady je vidět, že pořád ještě je tam konflikt s kolečkem. Jsem ještě takhle pár milimetrů odebral na fresce. Teď už se kolo točí. Takže vlastně hotovo. Co ještě udělám, je příprava na 2 hevery. Aby líp seděli, tak tady vydlabu dláb. Tímhle prknem potom budu zvedat kamna. Tato věc by teda měla zvednout kamna, aby s nima šlo lehce popojet. Tady ještě dávám překližku, aby jsme ochránili hranu toho plechu.
a jdem čistit komín. Fungovalo to dobře. Kamna váže 110 kg, opravdu s nima šlo popojet jednou rukou. Takhle to vypadá vevnitř. Je ti jasný, proč to moc dobře nehořelo. Tenhle prastarý komín navíc ještě není úplně normální. Nejde hnedka nahoru, ale několik metrů jde téměř horizontálně a teprve tady jde kolmo nahoru. Tady dole potom jsou dvířka na vyčištění. Sem právě nahrneme teďka ten bordel, ty saze. To je samozřejmě nástroj do flexy na broušení. A teďka by to mělo vyčistit komín. Což fakt funguje. Tím je hotovo. Cíl taky byl moc nezmazat tu bílou zeď, což se povedlo. Takže OK. A fakt to hoří daleko líp.